Jednotky, desítky, stovky, strana čtyři. Prohlížím si dolní žlutý rámeček. To vypadá jako nějaký rozklad. Podíváme se na video. Terezka nám to vysvětlí. Tak, čím pak Terezko začneš? Co nám sem přistálo? jedna stovka, to se přesvědčím teda. Spočítám si sloupeček, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No a teď sloupečku, no lepší to je vidět tady z vrchu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže 10 x 10 rovná se 100. Sto. Jedna stovka, samozřejmě 100 sto krychlíček. Dále přiskočila druhá stovka, takže 100 sto a 100 rovná se 200. Je to tak? 200. Tak. Teďka jedna desítka. Přesvědčím se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Jedna desítka. Druhá desítka 10 plus 10 rovná se 20. Ještě nějaká jednotka, pět jednotek, takže zapíšeme 5. No a jaké je to číslo? 200 plus 20 plus 5 rovná se 225. Takže číslo 225 mohu zapsat pomocí řádu dvě stovky, dvě desítky, 5 jednotek, nebo jako rozklad 225 rovná se 200 plus 20 plus 5. Fajn. Tak, vypadá to, že tady bude ještě nějaký příklad. Takže teďka, aha, teďka obráceně. Takže máme číslo 519. Asi, že ho rozložíme na 500, 500 plus jednu desítku 10 plus 9 jednotek 9. Takže 500 znázorníme potom 10 znázorníme a 9 znázorníme. Tak se nejdříve podíváme na těch 500, to je 5 stovek, 10 1 desítka, 9 9 jednotek. Tak a máme tady opět znázorněno číslo dvěma způsoby 519 můžu rozložit na, na 500 plus 10 plus 9 nebo zapsat je jako řády 5 stovek, 1 desítka, 9 jednotek. Tak já si myslím, že tohle to jste pochopili.